Takže teď si dáme challenge, kdo z 10 střel trefí víckrát terče. A jelikož je Kuba mladší, tak má přednost a začíná. Nevadí, nevadí. Pojď, pojď, pojď. Pěkně, je tam. Pojď ještě dva. Pěkně, pěkně. Pěkně. To možná se trošku rozstřílet, že? Tři, tři. Logo. Tož to máme rozstřel. Tak jdeme na odvetu. Další kolo. Tady to létá. Pěkná. Pojď ještě jeden. Aj. A chodíš zatrénovat sám, nebo si spíš máš volno, no, že? Spíš mám volno, no. Oddechnout si, že? Těch tréninků mám asi 7 za 5 dní. 7 tréninků za 5 dní? Hmm. Cože? A jste na hokejce, aj teď? Teď jsme byli 2x týdně, příští týden budem 1x. Teď spíš jako posilka běhání. Jasné, jasné, jasné. Tak, můžeme na to? Johnny? Co bylo zas? 3. Já jsem měl 2. Já jsem měl 3 teď? Ty jsi měl 3. Ty vogo, tak. Musíme na odvetu někdy. Jo? Pěkné. To víš, ti mladí. Oni jsou ještě nevystřílení. Ne. Dělám si srandu. To byl vtip.